Ahoj, já jsem Oli a natáčím videa o chemii. No a dneska chci vysvětlit, jak se vyčíslují redoxní rovnice. To jsou bohužel ty rovnice, u kterých dochází ke změnám oxidačního čísla. A tím pádem jsem si na začátek připravila něco jednoduchého, abyste potom byli schopnější řešit právě ty složitější příklady. No a pravidla jsou taková. A první, prostě dostanete rovnici a musíme si na ní určit oxidační čísla. Myslí si tím, u každého prvku si napište, jaké oxidační číslo má. Pokud nevíte, jak se to určuje, tak vás odkážu na to svoje video, které už jsem dělala. Dělala jsem dokonce dvě na určení oxidačních čísel, takže mrkněte na to, bez toho nemůžete pokračovat. Tak. No a tady tím, že dusík je samostatná molekula, tak má nulu, vodíky mají to samé. No a tady, pozor, je to naopak, protože dusík se píše sice vlevo, ale má záporné oxidační číslo minus 3. No a vodík je sice vpravo, ale má plus 1 podle elektronegativity. Tak, to je první krok. No a teďka druhý. Zjistěte, které prvky se oxidují a redukují. Poznáte podle toho, co se zvýšilo, co se snížilo. Takže tady vidíme, že dusík se snížil svoje oxidační číslo a vodík ho snížil. Vodík se zvýšil. Tím pádem u dusíku proběhla redukce a u vodíku oxidace. Tak. No a jelikož to jsou jediné dva prvky, které tu máme, takže ono s tím asi nic víc neuděláme. No a teďka za třetí máme vytvořit takzvaný redukční kříž. To se dělá tak, že vlastně si napíšeme postupně jenom ty poloreakce, to znamená první si napíšu tu redukci třeba, takže dusík z nuly se mi změní na dusík minus 3, a vodík z nuly se mi změnil na plus 1. Tak, napíšu si sem to důležité, to znamená přenos těch elektronů. Aby se mi z dusíku 0 stala minus 3, tak jsem musela přidat 3 elektrony, prostě sníží se mi záporné číslo, přidala jsem elektrony. Naopak tam, kde se mi zvýšilo, jsem musela odebrat elektrony a konkrétně 1. No a teďka, co je důležité, je to, že si musím udělat ten kříž. A ten se dělá prostě tak, že když jsem tady měla 3 elektrony, tak si je napíšu sem, 1 elektron si napíšu sem. Takže tato čísla by mi měly pomoci, jak vlastně vyrovnat ty dvě strany rovnice, abych měla nalevo i napravo stejný počet jak dusíku, tak těch vodíků. No ale když se na to kouknu, tak abych měla jeden dusík, tak to mi prostě vychází sice tady, ale tady je problém s tím, že jsou tady dva. A to samé s tou trojkou, že vlastně já sice 3 vodíky mám tady, ale tady mám 2 vodíky a to z toho jakoby 3 už neudělám, aby to bylo celé číslo. Proto si trošku pomůžu a vynásobím si to tady dvojkou. Tím pádem tady mi vyjde 2 a tady mi vyjde 6. No a to už s tím lépe můžu pracovat, protože abych měla 2 dusíky, tak 2 dusíky tady mám, ale tady ne, takže si dám 2 sem. No a abych měla 6 vodíků, tak abych měla tady 6 vodíků, tak to už tady mám, 2x 3 je 6. A abych měla 6 vodíků tady, tak si sem dám 3. A tím pádem mám tímto způsobem vyčíslenou rovnici. Praktická věc, která se hodí ještě vysvětlit, je ta, že když vlastně pracuji s jakoukoliv rovnicí, tak předpokládám, že to asi znáte, ale vy nikdy nemůžete dopisovat čísla do samotného vzorce. Nikdy bych třeba, když jsem chtěla mít třeba ty 2 dusíky, já jsem nemohla napsat N2H3. Já opravdu mohu vypisovat čísla jenom před ty dané molekuly. Tady sice nic není, ale je tady jakoby 1. No, takže vlastně to je první z těch důležitých věcí. To znamená, nemůžete napsat 2 prostě tady k tomu dusíku. To byste změnili na nějakou látku, kterou ani neznám. Prostě nebyl by to už amoniak. No ale prakticky, když se s tím pracuje, tak vždycky si to představujte jako matematiku. A to je tak, že vlastně si představíte celou tu molekulu v závorce a tím pádem ta 1 jakoby vynásobí celou molekulu. Nebo ta 3 vynásobí celou molekulu vodíku. Znamená, že to 3x 2 atomy vodíku, čili 6. Takže takhle se to může psát, že je to 6 vodíků, tady máte 2 dusíky, 2N a 2x 3 je 6. To znamená, že je to vlastně zase 6 vodíků a tady jsem to nenapsala, 2 dusíky. Takže nám to krásně sedí nalevo i napravo a je to prostě jak matematický zápis. Takže nezapomínejte, nikdy nemůžete vepsat do struktury nějakého vzorce prostě číslo. To je stejné, jako kdybyste měli třeba H2O a chtěli byste, abyste tam měli 2 kyslíky. Pokud byste udělali z toho H2O, byste napsali, abyste tam měli 2 kyslíky H2O2, tak najednou z vody uděláte peroxid vodíku. A to v reakci prostě změnit nemůžete jenom při tom zápisu. Takže takhle neuděláte z toho 2 kyslíky v rovnici, ale jedině tak, že dáte 2 před celou vodu
a máte dvakrát jeden kyslík, to jsou dva kyslíky. A pokud chcete se taky podílet na tom, co do videí dávám, nebo co potřebujete vlastně vyřešit a vysvětlit, tak si mě najdete na Instagramu pod jménem Olinium, případně dole v komentářích najdete odkaz na můj Instagramový profil. No a první z rovnicí, která se tam vyskytla v několika případech, byla vlastně jodometrická rovnice, kdy stanovujeme vlastně jod v přítomnosti tyosíranu, pomocí tyosíranu vzniká jodid sodný a tetrationan sodný. Tady je podle mě úplně nejtěžší určit oxidační čísla těch jednotlivých prvků. Takže zkusím vám jenom rozkreslit, jak to vypadá, jak se to dá určit z té struktury. Nebudu to úplně u všech rovnic vysvětlovat takto, do detailu. Takže určitě koukněte na má videa s oxidačními čísly, protože pokud neumíte pokud neumíte určit oxidační číslo u nějakých prvků ve sloučeninách, tak bez toho nemůžete vyčíslovat redoxní rovnice. Tam k těm změnám totiž dochází. No a teďka první, a toto je tyosíran sodný. Tyosíran vzniká tak, že kyselině sírové nahradíme jeden kyslík, oxidový kyslík, vlastně za sulfit. Tím pádem se v tyosíranu sodném vyskytují síry, ale ve dvou oxidačních číslech. No a jelikož je to sírová, tak jedno z oxidačních čísel té síry, jedné té síry je samozřejmě plus 6. No a to je druhé, je minus 2, protože ta tyosíra je vyměněná za kyslík minus 2, takže oni mají stejná oxidační čísla. Tak, tady jod je samozřejmě 0, a jodid tady bude mít minus 1, a v tetrationanu, tak ten si dovolím nakreslit. Tetrationan nebo polytionové soli vznikají tak, že se vám síry vážou na sebe. No a jinak pochází samozřejmě z nějaké té kyseliny sírové, takže já si tady dám to a to je to Na, že jo? Takže 4 síry, to jsou tady 4. Tak. No a teďka určit oxidační číslo z této struktury. Nebudu úplně chodit do detailů, najděte si, nebo tady máte odkaz na to moje video na určení struktury, oxidačního čísla ze struktury. No a teďka tady. Minus 2 jsou na kyslících. Sodí má samozřejmě plus 1. No a teďka tím pádem si to napočítáte, je to minus 2, minus 4, minus 6, minus 8, minus 10, minus 12. Plus 2 je minus 10, takže celkově máme zatím náboj minus 10, no a musí to vycházet celkově 0. No a to dosáhneme jedině tak, že vlastně síry, které jsou tady vázané jenom na sírách, tak mají samozřejmě oxidační čísla 0. Ale síra tady má tedy, vychází na dvě síry, které jsou identické, vychází vlastně minus 10, takže tady je to plus 5. Plus 5. A tak to bych to měla psát. Takže to jsou oxidační čísla v tom tetrationanu. Na tom je to jako kdyby docela složitý. No a teda musíme napsat, kde se mění ta oxidační čísla. Tak. Jednoduchý je jod. Ten jde z nuly na minus 1. Píšu si tady dvojku, uvidíme, třeba nám to k něčemu bude. Čili dvojka, takže z nuly na minus 1 je přidání elektronu, takže když jsou dva atomy, tak jsou to dva elektrony. No, teďka máme síru plus 6. Ta se nám změnila, protože to je ta jako se sírové, se nám změnila tady na tu plus 5. Takže S plus 6 se nám změnila na S plus 5. To je vlastně ze struktury. Jo? Kdybyste si to tady rozkresli, tak budete vidět, že to je ta stejná síra, jenom změnila oxidační číslo. Takže to je přidání jednoho elektronu. No a potom máme teda ještě další, to je ta minus 2. A ta se nám mění na S0. Tak. A zajímavostí je samozřejmě to, že vy tady tentokrát máte 3 změny oxidačních čísel a tím pádem musíme řešit jakoby složitější ty redoxní kříže. Tak. Já tady mám ještě napsáno. No, já bych tady doplnila, já jsem si vlastně tady přichystala přímo ten příklad dopředu. A přemýšlela jsem nad tím, jak to udělat. Ono totiž, tahle rovnice jde docela intuitivně vyřešit z paměti. Jenomže u některých to bude hodně složitý a tím pádem je to, tak jsem to chtěla jako vysvětlit na těch oxidačních číslech. No a teďka v některých příkladech se hodí, když tady vidíme, že vlastně máme tady celkově ty síry 4. Tak ono se často hodí jakoby napsat, že máme 2 a 2 prostě s tím oxidačním číslem. Že si tady tu dvojku hodím ještě. Tím pádem tady musíme to vynásobit dvojkou. A tady to já, když jdeme z minus 2 na 0, to jsou 2 elektrony odebrané a vynásobíme dvojkou, to jsou 4 elektrony. Tak.
No a teďka tady dohromady se přenesly 4 elektrony a tady jsou taky 4 elektrony. Tím pádem čtverka jde sem a čtverka jde sem. No a tím pádem my vidíme, že to asi bude sedět, protože vlastně my potřebujeme 4 síry. To je tady vlastně ta čtverka, která říká, že máme 4 síry. Ty tady máme, tady ne, takže dosadíme dvojku sem. No a teďka, když mám dvojku tady, tak já potřebuju, tak si můžu zkontrolovat, že mám 2x2, 4 sodíky. Tady už mám 2, tím pádem dvojku dám sem. No a v tuhletu chvíli tedy vidím, že mám 2 jody, tady mám 2 jody a zkontroluji kyslíky. 2x3 je 6 a tady máme 6 kyslíků. Takže takto je vyčíslená rovnice stanovení toho jodu pomocí tiosíranu. No a složité bylo na tom to určení oxidačních čísel v tom tiosíranu a tady v tom tetrationanu. Takže polytionové, pamatujte, že všechny ty síry tady mají tu nulu. No a potom teda ty krajní už nám tady vychází na tu plus pětku. Jo, to si spočítáte z té struktury, koukněte na to video. No, tady do toho redoxního kříže tady většinou používáme jenom tam, kde máte ten jeden řádek. To znamená, tu čtverku můžeme napsat opravdu jedině, nebo potřebujeme 4 síry. Tady s tou čtverkou se špatně pracuje, když to patří vlastně pro obě, takže si nemůžete jakoby to nějak jednoduše rozdělit. Ale nějak se s tím prostě musíte porovnat. To znamená, když už aspoň víte jedno číslo, tak se dá použít. Takže správné vyčíslení je, že tady máme teda jedničku, ta se nemusí psát, dvojku, dvojku, jedničku. Tak. No a teďka si to smažu a půjdeme na další. Další rovnice, kterou jsem si nachystala, je pražení pyritu a vyčíslení této rovnice. Patří mezi hodně složité a sama si nejsem úplně jistá, jestli jsem zvolila nejlepší způsob, jak to vyčíslit. Takže pokud třeba tam najdete nebo znáte nějaký lepší, jak to lépe vysvětlit, určitě mi napište do komentářů. Tak, na první zajímavá věc, která jakoby dělá problém, je to určení oxidačních čísel jenom samotného pyritu. Pyrit je takzvaný disulfid železnatý. No a když je železnatý, tak má plus dvojku tady. No a tím pádem vám vychází minus jednička na síře. To je vlastně analogie, stejně jako máte u kyslíku. Oni jsou chalkogeny, takže oni se chovají velmi podobně. A tím pádem, když znáte od kyslíku různé sloučení, jako jsou oxidy a peroxidy, tak úplně znáte od síry sulfidy a disulfidy. A to je vlastně analogie. Takže proto tady máte minus jedničku, stejně jako v peroxidech má kyslík. No, potom kyslík tady samostatný má nulu. Tady máte kyslík minus dvojku a tady je to plus trojka. Jo, měla bych to psát římsky a tady je minus dvojka a tady je plus čtverka. Zase, co je tady zvláštního úplně stejně jako u toho předchozího příkladu, tak máte třikrát se tam různě mění ta oxidační čísla u třech různých prvků. Železo z plus dvojky na železo plus tři. Síra, kterou tady máme teda. Tady raději bych napsala tu dvojku. Zase, je to spíš taková intuice, ale uvidíme. Mělo by to snad vycházet. To znamená, tady tu dvojku napíšu. Minus jedničku. Změnila se nám na síru plus čtyři. No a to jsou oboje oxidace. No a redukce proběhla na kyslíku. Když se nám vlastně dva kyslíky, nula, zredukovaly na kyslík minus dva. No a teďka si napíšu ty elektrony. Tady je jeden elektron. Tady máme jeden elektron se odebral. Tady máme minus jednička na čtyři, to je pět, takže dvakrát je minus 10 elektronů. Tady máme z nuly na minus dvojku, to jsou dva. A když jsou dva atomy, tak jsou to 4 elektrony. Tak. No a teďka zase. Tady máme dohromady 1 plus 10, to je 11. Takže 11 napíšu sem. No a tady máme vlastně čtverku, takže mám do kříže tady tohleto. Jedenáctka nám mi odpovídá na ten řádek s kyslíkem. No a když na to kouknu, tak jedenáctka je takový blbý číslo, protože já tady z tohoto nikdy jedenáctku neudělám. No a tím pádem si to vynásobím dvěma. Takže mi vyjde osmička a 22 a s tou 22 už můžu pracovat u toho kyslíku. Abych jich to měla 22, tak se sem dám jedenáctku. No a teďka s tou osmičkou se teda blbě pracuje, takže musím s tím nějak se s tím poprat. No a teďka, když na to koukám, tak vlastně mě tady vychází, když se na to koukneme, takže já jsem se sem doplnila dvojky, to znamená, tady jsem měla dvojku, to je v pořádku, a železo jsem měla po jedné. Tak,
Můžu zatím zkusit tak, aby mi vycházelo 22 kyslíků napravo. Tak já zkusím zatím napsat tohleto. To znamená, dvojku mám tady u železa, zkusím dát dvojku sem a tím pádem mi vychází 2x2 jsou 4 síry sem. No a kdybych to udělala, tak vlastně vidím, že tady mám jenom 3 kyslíky a 4x2 je 8. To je 11, to je přesně ta půlka. Takže já vlastně to potřebuji vynásobit dvěma, abych měla odpovídající počet kyslíků. Tím pádem tady od začátku musím změnit na čtverku, musím to vynásobit dvojkou, čili 4x2 je 8 sír, takže potřebuji si dát napsat osmičku. A když si sem dám osmičku, tak vlastně vidím, že tady mám ještě čtverku, takže sem dám dvojku. A zkontroluji, jestli mi to teda sedí. Takže mám tady 22 kyslíků, 2x3 je 6, 8x2 je 16, 16 plus 6 je 22 kyslíků a tím pádem toto je vyčíslená rovnice pražení pyritu. Není to úplně ideální, ale tomuhle jsem nějakým způsobem došla. Ono je možné, že potřebujeme více intuice pro některé příklady, někde kdo ví. Takže pokud zná někdo lepší vysvětlení nebo lepší využití toho reduxního kříže, budu jen ráda, když mi napíšete, ale toto je opravdu správně vyčíslená rovnice a pražení pyritu. Pojďme na další. V této další rovnici vidíme komplexní sloučeninu a musíme se tedy ale určit oxidační čísla. Podle mě není úplně extrémně těžká, ale přesto ten komplex někoho může vystrašit. Tak, zlato tady bude mít nulu, dusík bude mít minus trojku, plus čtvrku bude mít uhlík plus jedničku tady, kyslík má nulu, minus dva, plus jedna, plus jedna. Tak, tohleto celé má minus jedničku, to jsou stejná oxidační čísla jako tady, takže když to má minus jedničku, tohle má plus jedničku, na zlato vychází plus jedna. A KOH už víme, plus 1, minus 2. Mění oxidační čísla. Tak, mění se nám zlato z 0 na plus 1. A potom se nám mění tedy kyslík z 0 na minus 2. Napíšu si sem teda, že jsou to dva kyslíky a tady si dám teda dvojku. Takže tady bude jeden elektron odebraný. A tady jsme přidali z 0 na 2 jsou 2 a to znamená celkově 4 na 2 atomy. Tady do kříže tedy dáme čtverku a jedničku sem. No a když budeme mít tady tuhle rovnici, tak budeme mít čtverku u zlata, takže čtverku napíšu tedy do rovnice, protože zlato mám jenom ve dvou sloučeninách nebo samostatně. No a u kyslíku mi vychází teda jednička, tak u toho kyslíku tím pádem s tím moc nepomůžem, ale můžu pracovat s tím draslíkem. Takže když já mám celkově, mám tady dusíky, to znamená, já můžu pracovat tady nejlépe s tou kyanidovou skupinou. Tady vidím, že mám 4x2, mám 8 kyanidových skupin, takže sem dám osmičku. No a tím pádem teďka už můžu pracovat s draslíkem, protože když mám 8 draslíků tady, tady mám jenom 4, tak čtverku dám sem. No a tentokrát už tedy mám určené na pravé straně všechno a můžu si tedy vyčíslit kyslíky a vodíky. Tak, vodíky asi začnu, protože tady máme tady vodíky 4 a abych měla 4 vodíky vlevo, tak dám dvojku sem. No a teďka, když mám tedy dvojku zde, tak už můžu dopočítat i kyslíky. Tady mám vpravo 4, tady mám 2 a 2 mám tady, takže tady bude jenom jednička. Čili takto je vyčíslená rovnice, kdy si myslím, že tohle se používá na rozpouštění zlata a získávání zlata z přírody. Docela dost neekologický, nebezpečný způsob. Tak, pojďme na další příklad. Takže z plus 6 a tady máme vlastně síran draselnochromitý, takže tady je to plus 3. No a když se koukám na ostatní prvky, tak vlastně to jsou jediná dvě oxidační čísla, která se mění, čili uhlík a chrom. Napíšu si reduxní kříže, takže chrom z plus 6, on je tady dvakrát, takže já si napíšu dvojku, se mi mění na 2 chromy plus 3. A potom teda uhlík, jenom jeden z nich, z minus jedničky na uhlík plus 1. Tady jsou to 3x2, čili 6 elektronů. No a tady mám z C1, ta jsou plus 2 elektrony. Takže tady vidím dvojku nahoru, tady 6 dolů do kříže.
A vychází mi tedy, že má mít dva chromy a 6 uhlíků. Tak udělám to tak, abych měla 6 uhlíků, 2 chromy, tak vlastně tady 2 chromy už mám, tak si 2 dosadím sem. No abych měla 6 uhlíků, tak potřebuju 3 sem a 3 sem. A teďka si napočítám síry, takže mám 2x2 dva jsou 4, to znamená, že mám celkově 4 síry napravo. Tady mám jenom jednu, takže dám 4 před tu kyselinu sírovou. No tím pádem mám nalevo určené všechny sloučeniny. Můžu se tedy vrhnout na kyslíky. A tady máme 7 kyslíků, jo, takže kyslíky, 7 kyslíků. K tomu mám 3 kyslíky v tom etanolu a tady mám 4x4, 16 kyslíků. Takže to je 10 plus 16 je 26 kyslíků. Vpravo mám 2x2 jsou 4x4 je 16 kyslíků. Tady mám opět 3. No a potřebuju vlastně do 26, takže mám teďka v tuhle chvíli 16 plus 3 je 19, takže potřebuju 7. Ano, 7, jo. Takže potřebuju 7 sem. No a teďka dopočítám a zkontroluji si, jestli mi vychází vodíky. Tak a vodíky mám vlastně tady, to znamená tady jsou 3, takže vodíky mám tady 3x1 plus 4x2 je 8. Tak. A tady mám vlastně 3x3 je 9. To mi se zde vychází. A tady jsem zapomněla, už to vidím. To znamená, já jsem zapomněla tady 1, ale tady je ještě 5. To znamená 3x5 je 15, takže k tomu musím připočítat ještě 15. Omlouvám se, takže jsem zapomněla tady na to číslo. Takže je to 3 plus 8 je 11, to znamená mám 26 vodíků taky. Docela náhodné. A teďka tady teda mám ty vodíky zde, takže mám zase, nesmím zapomenout, je to 3x3 je 9. A tady mám 3. A tady mám 14. Takže to je celkově 3 plus 9 je 12, plus 14 je 26. Takže i přesto moje zaškobrtnutí nakonec je to v pořádku. Čili správná čísla jsou následující. Tady je jednička, která se nemusí psát, 3 u etanolu, 4 u sírové, 2 zde, 3 sem a 7 tady. Pokud byste měli zájem o vyčíslení nějaké speciální rovnice, a která tady není, nebo fakt nemůžete na ní přijít, zkuste napsat dolů do komentářů a doufám, že se na to společně s ostatními podíváme, protože některé rovnice, jak vidíte, i já se často pletu a trvá to, než třeba vyčíslím nějakou rovnici. Takže zkuste to tam hodit a koukneme na to případně, pokud jich bude moc, tak zkusím natočit další video.